čas. Jo, dobře to myslel. Nevadí. Au. Pojď, ale to je ono, jinak tě cítěj. A pojď za ním ještě, zmuchlej ho taky. Ty vole. To je ono, to je chlapec, pojď. Pojď jeli do něj. Mážo, Mážo. Škoda. Dejte do sám. Mape, dobře. Dobře, Mape, to je ono. Hej. Pojď, Kontro, pojď, záběr. Co záda? Moc! Teda to udělal úplně šelišák.